pojď to točit jako do comedy clubů a ty vole, seš dobrý a tohle. Akorát to občas má takovou negativní konotaci, že prostě si neuvědomím, co řeknu. Takže jako nikdo mi držku nerozbil, takže zatím dobrý. To pak mám jak stříhat, víš, tak to vidí, jak to... Jasný, jasný, chápu. Popiš mi svoje první vystoupení. Tak moje první vystoupení paradoxně bylo jedno z nejúspěšnějších. Je to divný, ale je to tak, protože já jsem původně viděl jako Comedy Club, když to bylo populární tady u nás. A říkal jsem si, jsem tak seděl u té televize a říkám si, ty vole, to zvládnu taky. Tak jsem šel na open mic jejich a vyprávěl jsem tam historku o tom, jak jsem šel na bezbariérový záchody na Vltavský. Ani jsem to nenapsal, nic jsem prostě neměl, jenom jsem si řekl, jak to asi zhruba řeknu, jako v hlavě jsem to měl připravený. No a najednou standing ovation a pojď to točit jako do comedy clubů a ty vole, seš dobrý a tohle. Takže paradoxně to bylo asi jedno z mých prvních a úspěšných vystoupení. No. A kolik jsi jich měl vystoupení cca, už to spočítáš? Ale moc zatím ne, řekl bych, že asi tak 20, 30. A co je jinak teď, než bylo před 20, 30 vystoupeníma? Začínám si víc věřit a musím říct, že jako po koroně jsem začal jako víc vystupovat. Tím, že objíždím víc těch open mic akcí, tak je to tak, že se snažím vystupovat tak minimálně jednou týdně, maximálně jednou za 14 dní, no. Předtím to bylo spíš tak jako jednou za 3 měsíce a fakt jsem se jako nebyl jistý, no. Teď je to o dost lepší, bych řekl. Jak se ti změnilo myšlení po tom, co jsi začal vystupovat s tím dapo? Je něco jinak? Všímáš se jako, že třeba přemýšlíš jinak o věcech? Určitě, minimálně mě to naučilo jako rychleji reagovat na nějaké situace, kdy jako já tam vypálím nějakou hlášku třeba na poradě, akorát to občas má takovou negativní konotaci, že prostě si neuvědomím, co řeknu až do té chvíle, než to vyslovím a pak už je pozdě, ale většinou to lidi berou, takže jako nikdo mi držku nerozbil, takže zatím dobrý. A co tě dotáhlo jako na první vystoupení? Kromě toho, že jsi se díval na Comedy Club a řekl jsi, tohle zvládnu taky, ale to si vlastně řekne většina lidí a stejně tam nepřijdou. Tak co tě jako dotáhlo tam jít? Protože ty jsi musel, jakože to není tak, že si řekneš, půjdu zkusit stand-up a seš na scéně. To musíš se oblíknout, že jo? Máš nějaký pocity před tím, že si řekneš, ty ve, co to dělám, ty tam jdeš, že jo? Úplně já tady vlastně nechci bejt. No jasně, tak je to o tom, že prostě já jsem si řekl, hele, zkusím to a v nejhorším jako to skurvím, jako nic horšího se nestane, už to nikdy dělat nebudu. Paradoxně je to teď spíš o tom, že když se mi vystoupení nepovede, tak si pak doma lehnu a už to v životě nebudu dělat, už tam nevlezu. A druhý den, ty vole, mě to chybí, kde je nějaká akce, prostě já chci vystupovat. Je to droga a je to levnější jak alkohol a nebo tráva, takže asi zdravější každopádně. Počkej, ty vole. Zašel jsem v kapse a vytáhl jsem průkaz ZTP/P. A říká mu, bereš dvě, ty kuráka. Myslel jsi, že jsi jako měl oproti jiným komikům výhodu nějakou v tom, že jsi třeba na vozíku a máš a můžeš o tom mluvit a je to vlastně to téma, že jo? Tak určitě, jakoby je to určitě moje téma, i když já se to snažím už teď do toho moc jako nedávat, protože za mě to je jako laciný na jednu stranu, jako z mý pozice, ale zase chápu, že pro lidi je to jako téma, který jako neznají,
takže já jim to dokážu zprostředkovat a myslím si, že i tím, že já o tom mluvím, tak oni pak i na nás jako na handicapovaný koukají trošku jinak. Jo. A čím, jak jinak si myslíš, že třeba koukají? No minimálně, jak bych to řekl, no, řekl bych to jako z menší lítostí, nebo prostě umím si představit, že já když přijdu na pódium, tak lidi si můžou říkat Ježíš Maria, co to bude, a já je pak na pódium pošlu do prdele a jako je to hnedka je to prostě o tom, že lidi si řeknou jo, aha, no dobrý, tak co tam máš dál? Jsi jeden z těch komiků, kteří si pamatujou svůj výstup jako na spam, nebo že si, když mají výstup, tak si ho zapamatujou na spaměť a pak ho řeknou na pódium tak, jak si ho zapamatovali, nebo si řekneš, mně se stala tahle věc, já to teď popíšu nějak na pódiu a zkusím do toho hodit nějaký fóry a uvidím, jak to zafunguje. Mm-hmm. No zatím to je tak, že to jako musím psát, jo, že se chci jako zlepšit v tom, v té technice toho psaní, takže já to píšu jakoby slovo od slova a spíš to je o tom, že když už to napíšu a jsem si tím jako jistý, už je to třeba jistý večer, kdy to říkám, tak potom třeba během toho vystoupení tam přihazuju určitý věci, které mě napadnou. My jsme o tom mluvili předtím, že ty trošku bilancuješ mezi tím, kdy to máš vtipný a tím, kdy ti lidi vlastně začnou litovat. Že, protože já si mám to, že jsem ti říkal, že ty v určitý moment nasadíš jako nějaký tón hlasu a lidi si myslí, že si jako stěžuješ, protože a hlavně, když jim třeba řekneš, no to se nesmějte, je to, to teda jako není vůbec lehký a tam to hnedka, já vidím ty lidi jako, že jo, víš, a hnedka zvážněj. Jasně, no. Tak jak moc nad tím přemýšlíš takhle? Tak musím říct, že jako jsem nad tím začal jako extrémně přemýšlet, když jste mě na to začali upozorňovat, jo, protože já to jako by z té pozice svojí, já to třeba nevnímám a nedocvakne mi to. Ale pak, když si třeba jako pouštím záznamy z těch open miců, tak si řeknu, no jo, ty vole, oni mají pravdu a dávám si na to čím dál větší pozor. Protože já to opravdu tak nemyslím a pak, když to tak jako vyzní, tak je to pitomý, no. A kdyby si měl dát jednu radu lidem, co začínají se stand-upem, tak jako když si ty před rokem, dvěma začínal, co by to bylo? Když se vám to nepovede, tak se na to nevyserte, pokračujte dál, je to super. Díky. Není zač, taky děkuji.